Dámy a pánové, naším dalším hostem je Anna Fialová. Anna Fialová, herečka, zpěvačka, muzikálová, činoherní, televizní, filmová. Řekl jsem všechno snad. Snad. Jak to máte se stavbama? Takhle děláte nějaký úpravy doma někdy, nebo tak? Čím? Co? Se stavbama. Se stavbama? Se stavebníma úpravama. Jo, jakože tady, no... No, jako když vám přijde architekt a tak, jako... To nemusí ani přijít, architekt, jestli... Já si to právě ráda dělám sama, já si tak jako potřebuju... Vy jste potřebuju... tahle, co si to dělá sama? Jako... Já si potřebuju vlastně jako zabydlet, já si potřebuju cítit dobře, takže potřebuju... No to já taky. Jo. Ale proto musím někoho zavolat, abych se mohl cítit dobře, protože jinak se cítím hrozně většinou. Aha, tak mě to v chvilku jako trvá. A prosím vás, co byl takový váš největší jako stavební jako úkon teda? Tak jako můj pokoj zatím. No dobře, a to jste tam dala dečku na stůl, nebo? Ne, to jsem si... Obrázky všemožný, no, jako fotky, no, to je finálovka, že jo? No, to jsou finálovky, ale já potřebuji mít ty zdi zaplněný, vymalovala jsem si to zlatě. Vymalovala, nebo tam byl malíř? Byl tam malíř, no. Pravda, ano, byl tam malíř. To já malovala já vápno do voka, tak? Malíře jste ho jak si organizovala, jak to má udělat, obrázky jste řekla, kam pověsit. To už jsem si udělala sama. Taky to tak vypadá, ale mně se to líbí. Prosím vás, a teď jsem si uvědomil, vy jste, máme 21 nebo kolik? Mm-hmm. 21, čili vy jste už ta generace, vy jste Zetko. Zetko? No, já se tím dost jako zaobírám, aha, protože Y jsou ty 80 až 95, myslím, čili vy jste Zetko už. Tak já jsem 95, tak... No, no, to už je začátek Zetka. Aha, to už je dobře. Ne, to by mě zajímalo, protože oni se tam hrozně mění, některé ty společenské jaksi zvyklosti. Už ta generace Y byla jiná než my. My jsme Ačko. A... Co jsme? Ačko. Ačko, jo. Ačko. To jsme my. My jsme Ačkaři. No, tohle Zetko, to je poslední už teďko. A naši rodiče jsou co? Naši minus, rodiče? Nebo... No, jsou hvězdičky jenom. Jo, jo. Ne, ale mě by zajímalo, to, protože mám takovou příležitost s někým tak mladým mluvit, co vás tak nejvíc dráždí třeba na Ačkách? Mně nic, mě to naopak, já jsem možná jako duševně víc Ačkář. Ne, ale já třeba jsem koukal na Facebooku, tam najednou holka napíše, dneska pěkný den, sexla bych si. Tak v tomhle jsem Ačkář, to mě taky překvapí. No, to, a já to, úplně to vypnul. Že jo? Fuj, odhlásit hned. Než nedošlo, že to nebylo na mě, já jsem se... No ne, tak to vás mate, protože tam té přítelkyně, že jo, tam jsme všichni přátelé. A najednou takový levý křik. A jenom na základě počasí. Tak já myslel, že mě v tom nějak poradíte, nebo tak? V tomhle právě přesně ne. Ne? Mm-mm. No. Ale tak vy máte tradici rodinou, měli bychom říct, tady bychom měli ukázat vašeho pana dědečka, protože toho Ačkaři budou znát. Yeah. To je pan Fiala, limonádový, jo, je slavný. A pan otec byl taky, nebo je slavný herec z muzikálu z Karlína, že jo? A vy taky asi budete muzikálová herečka, ne? Jak se to vezme? No tady nějak jako zatím ne. Tady ne? Aha. No, jako venku? To zatím taky ne. Ale aha, jako tady se mi do toho nějak nechce. A kde by se vám do toho chtělo? No právě, že někde venku. Jo? Mm. No to byste musela odjet, ale. Taky, že pojedu. Jo? Ještě nevím kdy, ale chystám se. A ještě musím hodně cvičit, abych tam venku měla nějakou šanci. No, to je jedno, kdy důležitý je kam? No, v Anglii, Amerika. Jo, takhle žádný pižlání. Žádný, přesně, rovnou na věc, jako žádný. Londýn, no to. No tak tam jsou podle mě jako ty nejlepší muzikální kousky. No to jsou. Je tam trošku konkurence. Teď říkám, taky ještě nikam nejedu a ještě mám no, hodně co dělat. Já právě jsem nejel potom. Protože jsem takhle dlouho si to rozmýšlel. Až to padlo. Ale... Je to správný. Věřit si a
mít to v hlavě, ale když tak to zkusit, a když se to přesně nepovede, tak můžete... Mě by pak mrzelo, že bych to nikdy neskusila. No, to máte pravdu. A vy... No ne, to tak no, je. Ano. S tím muzikálem tam jste taková nespokojená, jsem pochopil. Proč jo jako? Protože... No proč? Protože se mi to nelíbí. No víc, dobře, no a co se vám nelíbí? Nic. Jste dostala z toho kňučivou úplně. Protože, no ježíš, tak... Já jsem samozřejmě neviděla úplně každý muzikál, který se jako u nás hraje, ale viděla jsem jich poměrně. A to se za to nevomlouvám, že se vám něco nelíbí. A to já se nevomlouvám, jenom nechci vlastně, že, jako, že neviděla jsem všechno, takže ne, jako, nevím, jak moc velký mám právo říct, že všechno je... To je žádný práva nejsou, to je vaše svoboda, svoboda toho, co no, si myslíte. Mně se to prostě nelíbí. No a co se vám na tom nelíbí? Mě totiž přijá hrozně rozčil, když lidi říkají, že tady na to nejsou lidi. To je podle mě hrozná jako lež. Jsou tady. Nebo jsem teď viděla nějaký dětský muzikál, kde by pak někdo řekl, ale teď to je muzikál pro děti. Ne, to jako, máte pravdu. A to je jako, to ale máme... děti jsou naopak podle mě daleko pozornější a jako no, preciznější já publiku. Já jsem věčný dítě, takže já jsem na to taky citlivý. Ne, a máte pravdu, má to je vždycky precizní v rámci těch možností maximálně precizní. Hmm. Ale teď nebo to, jestli vy chodíte včas? To je jediná věc, jo, kterou... Jo, takhle jediná. Někdy jako se zdržím o hodinu, ale jinak... Ne, o hodinu ne. Já občas... A proč? Se... Tak to jsou chyty, ale to mě se fakt vždycky stane něco... Ne, že se vám něco... To není pravda. To je stejné, jako když vám někdo řekne, nejsou tu lidi. Mně se vždycky něco stane, stejná věta, jako nejsou tu lidi. Někdy zaspím, někdy si něco zapomenu doma, musím se proto vrátit. Neexistuje někdy zaspím. Ale tak to je prostě, já mám věci, které chci dělat, které opravdu chci. Chcete tak Blondýně ukázat, jak se chodí pozdě? Ne. No tak se naučte tady chodit včas. Tím začněte, pak v Londýně budete taky chodit včas. To je první, čím je potěšíte. Přijete pozdě, tak to je katastrofa. To je blbý, já vím. Tam bude nějaký starší Londýňan, něco jako já, a první, co ho napadne, řekne, včera přijela a ještě chodí pozdě. Hmm. No, co máte za další nedostatky? Tady to můžeme odstranit. Tohleto, vy mi s tím pomůžete. No tohle to je vaše rozhodnutí, tady jste to slíbila, že budete chodit včas. A když si to jednou sama řeknete, tak to dodržíte. Takže kdykoliv přijdu pozdě, tak si vzpomenu na vás. Ale vy říkáte, já jsem nepřišla, protože jsem zaspala. Jak zaspala? Jste si nedala budíka? Dala, ale tak kolikrát neslyším. Ne, jste slyšela, jste toho típla. Přijďte si dát jednoho, za něj druhýho, když tak třetího. No, anebo si nechat podnět. A to já dělám, jak mám kolikrát i 10, to prostě je furt to samý dokola. Není, protože vy nemáte respekt k tomu přijít včas. Já, nebudeš zvonit. No, ale když máte ten respekt k tomu vlastnímu rozhodnutí, přijde přijete včas. Co dál tam máme? To nemám vůli s tím zdravím, jako prostě se cpu v noci. Ale tak to jste mi řekl, když vypadáte takhle. To pozor, když to je taky jako vlastně... No tak pozor, taky to není na dlouho. No právě. To se také budete spát 2-3 roky a pak už budete jíst jenom ve dne nebo bude zle. Pak bude gauč pro mě celý, že? Takhle, jde taky o to, kolik jíte ve dne. Jak kdy, no? Ale tak počkat, já tady přece nebudu říct svý nedostatky, z toho mám jako sama depresí dost. Tady to odboudáme a bude po depresí. Nedostatky, já vás připravuju na Británii tady. Tyhle ty prkotiny, jako chodit pozdě, jíst v noci, to je první, čeho se tady zbavíme. Mm-hmm. Čili tam přijedete už koncentrovaná jenom na to, abyste šla vzhůru. A to já zase, jako když se takhle na tyhle věci pro mě důležitý chci koncentrovat, tak se koncentruju. No, tam... Já nechodím pozdě každý den. Tak to je ohromný. Prostě jsou dny, kdy přijdete včas. Tady to zní jako každodenní problém. No, jsou prostě dny, kdy přijdete včas. Občas se to stane, ano. Všichni slzej. To zase. A říkají, je. Já slzím, protože mi to je líto. Ne, tak to se trápíte sama se sebou. Ale tohle tady odbouráme, abyste byla připravená se soustředit jenom na tu práci. Děkuju. Jinak se tam budete lopotit se vstávání. No. Spíš vypadá na pěkný večer, no. Budu sedět doma a budu přemýšlet nad vším, ne, no nad všema tak... svýma nedostatkama. A to jsou, jak vše mají, jsou to dvě drobnosti? A tak já vám tady nebudu vyprávět všechny svý nedostatky. Jo, tam jsou nějaký vážnější věci. Cože?
tam něco horšího. No horšího. A tak si pojďte ven, ať to máme z krku. Jsem bordelář třeba. To není taková hrůza. Pokud... A proč ne? Ale ne, nevyvádějte to. Protože to mě vám nepřijde tak hrozný, jo? No není, pokud najdete scénář toho, co zkoušíte ráno a přijdete s ním včas, tak ten bordel vy máte doma, tím je tam všem jedno. Ten sebou nenosíte, ten bordel, předpokládám. A tu pizzu si taky jím sama v posteli. To si jeste. No a to je, ale to jste jeste. Přirovná k problému. Začíná mít teda o té vaší domácnosti pěknou představu. Se chrápe, pak se žere v posteli, hele. Nebo právě, já se nažeru a pak spím v posteli. No proto spíte tak dlouho, že se celou noc spete? Jste ráno tak napucnutá, že to tělo nechce zvednout. Tam musí být přestávka na ten spánek. Kdo spí, ten jí. No ale počkejte. Šurbes, ten do divadla nepřinesete. Mm-hmm. Vaše pici nebo co si sníte cestou, taky ne. Tam akorát přinesete ten včasný příchod. Jasně. Čili mě to zajímá z toho pracovního hlediska. Tak to je jenom tohle. Tak to už doufám, že ano, že už jako... No, a sem jste dneska přišla včas? Jo. Jo? Tak vidíte, že to jde. A teď já chodím včas. No, říkala jste, že ne. Ale tak někdy ne. Já tam řekla slovo někdy. Jo, no v tom někdy bylo vidět, že docela často. Ale to je jedno, tady nám každopádně jste slíbila, že nám zaspíváte, že jo? To jasně. A nebudete tady z toho vystresovaná? Ne, mě tady už je tady, mě je tady s vámi moc hezky. Já se cítím tak krásně. Jako doma, ne? Jo. Jako doma, ne? A víte, co tady je výhoda, že jste tady včas? Proto to proběhlo tak přátelsky. Tak to jsem ráda. Protože kdybyste přišla pozdě, to by byl jiný tanec. Anna Fialová! Vzduch je těžký jak ta měď, ruce tvé znám nazpaměť a teď naposled už přitisknout se k ní. Nač myslíš? Nač myslíš? Teď vím. Radši přimkni se blíž, slova jsou jen na obtíž. Vzduch je cítit po něčem, před čím sotva utečem, s tím, jak ticho šlápek připojil se k nám. Nač myslíš? Nač myslíš? O, to znám. Radši ode mě vem, kytku s tichým úsměvem. O, pusu ti dám, já půjdu tam a ty tam. Bye, bye, štěstí, bye, bye. Jsem tvůj apríl, nemáj. Buď si, co se má stát, lepší je se pousmát. Nevyčítám, já půjdu tam a ty tam. Čau, štěstí, hej, hej. Nech pláč, raději se směj. O tvůj úsměv já blout, totiž toužím zbohatnout. Vzduch je lehčí, než kdy byl, to tvůj úsměv způsobil, i když každou chvíli musím stát a jít. Nač myslíš? Nač myslíš? Nech být. O ten úsměv já vím, o ten jde nám především. O, pusu ti dám, já půjdu tam a ty tam. Bye, bye, štěstí, bye, bye. Jsem tvůj a píl nemáj. Buď si, co se má stát, lepší je se pousmát. Nevyčítám, já půjdu tam a ty tam. Tak čau, štěstí, hej, hej. Nech pláč, raději se směj. O tvůj úsměv já blout, totiž toužím zbohatnout. Nevyčítám, já půjdu tam a ty tam. Tak čau, štěstí, hej, hej. Raději se směj. O tvůj úsměv já blout, totiž toužím zbohatnout. Ah.
Anna Fialová.